Ve středu 2. prosince v odpoledních hodinách proběhla prodejní akce kabelkového veletrhu Naděje. Do galerie knihovny Karla Hynka Máchy zavítalo téměř 250 návštěvnic, každá z nich se odnesla nejméně jednu kabelku, ty nejúspěšnější odnášely i 5 až 6 kusů. Kabelek se sešlo přes 800, kabelky vlastně jsme sbírali ještě i dneska jsme je sváželi z Litoměřicka, měli jsme 5 sběrných míst. Takže vlastně už půl roku je výzva mezi občany města Litoměřic a na sběrný místa nám je přiváželi, my jsme si je odvážili, čistili, etiketovali, nacenili a zase přivezli sem. Výtěžek půjde na lidi s mentálním handicapem pro naši dílnu. Jsme spokojení moc, bylo tady strašně moc lidí, je to poměrně malá místnost, ale i tak jsme to dali. Já mám úžasný tým lidí kolem sebe, který prostě hrozně pomohli a vlastně zůstalo tady tak 1/4 kabelek a to ještě není konec. Mezi kabelkami se našly i skutečné rarity a některé z nakupujících dam si přišly i na nefalšovaný kabelkový poklad. Třeba takový unikáty se nám sešly, což je opravdu jako jedna z takových jobovek našich, která půjde za 100 korun a věřím, že i ta bude mít svoji majitelku dneska. A druhá je taková růžovka, která je za 20 korun a i ta určitě půjde do světa ještě dnes. Byly tu značkové kabelky, která třeba úplně nová stála 10 000, byla velmi málo použitá a šla za 150 korun. Celkem se Naději podařilo prodejem kabelek vybrat 13 500 korun. Získané finance využije na nákup posezení na zahradní párty, kterou pro své klienty pořádá pravidelně během letních měsíců. V předvánočním čase má ale Naděje připravenou ještě jednu velkou akci pro další skupinu lidí, kterým pomáhá. Pro klienty terénního programu bude pořádat vánoční besídku, která bude 15. prosince. Letos bude i s bramborovým salátem, budou tam řízky, budou tam cukroví, takže to bude takový rozloučení s klienty a s lidmi bez domova.